Zdravím tady Trot, vítám vás u 13. dílu kampaně za Soumračné sestry. Dneska tady máme jen jedno pojmenování, a to konkrétně tadyhle osobní ochránce sester, takže se můžeme hnedka vrhnout do dalšího tahu, protože aktuálně jsme ve válce s posledními ochránci. Kluci nás napadli, nevím, co si mysleli, každopádně nám se to víc než hodí, protože získáme tadyhle aspoň nějaká ta vřesoviště, která sousedí s naším čarovným lesem, teda čarovným lesem číslo 2. Kult Soteka udělal konfederaci s Hexoatlem. Vždyť jsem říkal, že se to stane. A ne, dobrý, tak já jsem si to spletl s ochránci velkého záměru. Tak. Zlatá věž, jako jsme na tom. No, úplně v pohodě. Co nám tady chybí za jednotka? No, zaberem 100%, máme další. Máme další kovárnu. On teďko byl update, zdá se mi to, nebo máme úplně zase rozhašené nastavení zvuku. No. Vypadá to podezřele stejně. Každopádně, kdyby cokoliv, tak dejte vědět. No, my si tady dáme další level, který v podstatě pro nás už nic nezmění. Máme všecko, co potřebujeme. Ale tak nacpat to tam můžem. Tady nám zbývá co? Tady jsme jeli dokonce už i všechny bonusy pro boj zblízka. A ještě potřebujeme 6 levelů. Trnité sestry, trnité sestry. Nemám trnité sestry. Takže místo toho si vylepšíme tady buffy a pak to tam stejně nacpem, že jo? Tak, tady potřebujeme udělat obětiště. Hadí pobřeží, prokletá džungle. Chrám Lebek. No, my bychom to tady mohli tak jako docela dobře pozavírat. Zlatlan je zde. Tady je potom otázka, co z toho jsou ruiny a co z toho mají krysáci. A já si tady potom nacpu asi jednoho stromákany. Asi jo, až se zase vrátíme zpátky, nebo to se ještě uvidí jak. Tohle celé bude a... Aha. A ne, nebudeme si dělat tady tohle sto na dočasné vylepšení. My si snížíme čekání na nějakou tu další možnost. Peněz máme docela dost, tady jsme to celé... Tak mě napadlo, že jak já jsem teďko předělal všude, nebo skoro všude, baráky, tak některé z nich nedaním. To mě napadlo jen tak jakože v mezičase. Což bylo takové jako docela vtipné, no. Proč mám minus 12 za frakci? Aktuálně. Jo, Elfi Audience, no jo, ale tady zase mám tenhle ten buff, takže to by mělo být v cajku. Ne, každopádně, tady to je v pohodě. Naše druhá armáda, tak jo. Ty jdeš sem a naverbujeme ti... Dokážeš se překopat? Nedokážeš. No tak pojď pěšky. A my ti potom naverbujeme úplně full regulární armádu. To bude docela v pohodě. Tady si dáme vytí lesa, to je útok plus 9 všem kolem, to se hodí. A nic dalšího nemůžeme investovat, takže to překlikneme na Segry. Tak to. Jo, počkej, já na tebe vždycky zapomenu. Ty jdeš zkoumat elfy, já vím, že jdeš zkoumat elfy. A mám také podezření, že mě stejně napadnou ti temní. Nevím, proč si to myslím. Evidentně oni dobili tadyhle. Mazdamundi nám zase coura po území. Ten chlap se nezdá.
My máme dobré vztahy, bohužel, jenom s těmi, jenom s nemrtvými. Což není zas tak špatné, ale... Ti zrovna nepatří k nejsilnějším hráčům, nebo, abych byl přesný, oni patří k nejsilnějším hráčům, ale ne zrovna, když já s nima mám dobré vztahy. Ale... Ty jsi to tady jako pěkně zlikvidoval, koukám. Tak, já zkusím s posledními obránci uzavřít mír. Nepůjde to, chceš říct, jo. Dobře, ale vy tady máte vojsko. Teď je otázka, co tady s tímhle, no. Mrkneme se sem a já zaberem to? Možná to nezaberem. Nedělat nic. Dobře, tak to nebudeme zabírat. Teď máme možnost budit sem. Budím zlikvidovat chrám Lebek, anebo jít tady, jsou zase dva vojska. OK, půjdeme teda tady. Tak to. Můžeme zkusit... přepadové postavení, to by nám mohlo jít. Druhým vojskům... dáme verbovat jednotky, tak to, a pojď sem, jo, dostaneš se sem, takže. Propustíme tohle. A jdeme verbovat, chce to. Dvoje draky říkám. Tady nemám draky nebo co? Nemám, aha. My ty draky máme jinde. Tak nic no. Tak si uděláme místo draků stromáky. Takže stromáky, tady tohle. A střelce. A pěchotu. OK, jedny střelce, pěchotu, budeme mít hromadu stromů. Vyválčíte s těma? S temnýma, má nás někdo aspoň trošku rád. Tady Ivres. Ale to jim nezabrání, aby nám dali dohodu. Nebo teda to jim to nedonutí, aby nám dali dohodu. Wow. Ne, ti nedám 7000, jako to bude. Mi budeš vracet 70 tahů, nebo jak si to představuješ? To bych byl špatný businessman. To by byl hodně blbý business plán tady. Dát investici na 70 tahů, když... jak jste tam obklíčeni, jak jsem se díval, kolik máte měst. Tak možná nepřežijete ani těch 10. Zas na druhou stranu, kdybych do vás investoval, tak by to třeba vyšlo. Třeba by to byla ta pověstná kapička. Co by byla ještě potřeba. Abyste se k tomu dostali, no. Počkej, hlavně neprůď. Já tedy jdu hlavně úplně nenápadně vašemu hlavnímu městu vyšpionovat, jak jste na tom s armádama, kde je máte. Protože pak se tam teleportujeme s dvěma armádama a budeme bojovat. Tak. Tohle by mělo být v pohodě. Jediné, kde máme problém, tak je zde. Hele, armáda. Ten kluk nás neviděl? Nebo že ty jsi nás neviděl? No jo, nás fakt neviděl. Tak přijdou ti teď na pomoc? Nepřijdou. To je dost smutné. To je dost smutné. Doplníme si posily. Vyplníme chrám Lebek, to asi tady ani nebudeme obsazovat. Necháme to když tak krysákům. Já s tím nemám problém. Tak, srovnat se zemí, 24 tisíc, yes. Tady to celé umřelo. Dáte nám teďko mír, nebo ještě jako budete se tvářit a hrát si na Zagorku? No tak ne, no. Vy máte poslední město. Jo, vy máte poslední město, no tak to jo, 40. level, paradička.
švihneme to sem, protože proč ne, 35. to znamená volání lesa, jo, klidně. Tak to, pojďte zpátky. Zkusíme se dostat tadyhle. Ještě možná potom pomůžeme našim spojencům a sejmeme vás. A se pojďme, kolik mají měst. 7. 1, 2, 3, 4, 5. Kde máte ten zbytek? Jo, ale oni válčí, ne, víte co, já nechám, protože oni válčí i s Morsem a dokud se tady zaměstnávají. Dokud se tady zaměstnávají, tak my máme čas odskočit si k elfům. To zní jako plán, bych řekl, jak nám tady roste. Dobrý, dobrý, plus 6, jste v pohodě. Tak, tady teda jdeme dělat další jednotky. Tohle a střelce. Obyčejné střelce. Obyčejné elitní střelce, takto. No a teď jenom potřebujeme zjistit. Ačkat, špatná oblast. Teď jenom potřebujeme zjistit, jak to tady vypadá. Tak trošku se, no to se mi úplně nelíbí. Tady je docela dost. Jako ta armáda tady si kempuje jen tak for fun, nebo proč? No dobrá. Vy tady nemáte moc dobrou posádku. Vyšpionujeme, co tady máme za vojsko. A půjdeme vás sejmout. A já tam budu potřebovat přesunout ty jednotky postupně, takže nejdřív tam přesuneme záložní armádu. Mezitím tady s váma ještě zlikvidujeme teda ten Zlatlan. Uvidíme, možná zkusíme nějaké pufidérní taktiky a přesuny, abychom se tam dostali rychlejc. Každopádně poslední obránci to úplně nevychytali, nevadí. My jsme z toho vytřískali prachy, sice drobné zdržení a teď nás tady prudí Mors. Ale já bych s Morsakama se klidně dohod, víš co. Nejsem proti ním zaujatý. Tady máme jednoho spojence, což je fajn. Tak. Další, takže kouzelný předmět chcem, proč ne. My velice za chvilku se dostaneme do fáze, kdy nebudeme moc nic už. Počkej, nebylo by lepší se odsaď poddolovat? No jasně, že by to bylo lepší. Tak to. A můžeme si naverbovat tady nějakou jednotku. Tak, dáme si vás, protože proč ne, vyzkoušíme to. Zo a ty legendární. Tadlensta parta. Tak vy. Ty si dáš snížení nabíjení, síla střelců, jo, to může bejt. No. A ty teďko. A klikneme. Sem, že jo. Výborně. Tak, zatím se tady jako nenápadně utávoříme a budeme se tvářit, že tady vůbec nejsme. Ježiši Maria, no to tady je obsazené, to jsem nevěděl. To jsem nečekal, že tady někdo je, to vůbec, ne, nechci to dobít, však proč bych to dělal, že jo. No a máme 6 tahů, abychom tam mohli dostat druhé vojsko. Tak. Jakože naše hlavní. A samozřejmě špiona. Tak to, já se musím podívat, kolik oni mají měst. Avalorn, tady obchodujeme, ti nás nesnaší, to je hnus. Ekonomická síla, velmi silné, no jo. Teď nás budou ještě prudit krysáci, já už to úplně vidím, jak nás napadnou. Ale Avalorn. Avalorn válčí s Nagaritem, že jo?
Tak, super. A my tam můžeme udělat tyto obnovy. Tady to musíme zrušit jakože zdanění. Teď, jak my se dostaneme rychle sem? Jo, tady se můžu podkopat někam tadyhle. Když půjdu rychlejším pochodem, tak se paradoxně podkopu kratší cestu, to je tež dobrý. Tak to. No jo, co to dělá ten rituál obnovy? Já tady můžu kliknout, ale já jsem zrovna přesunul vojsko. Takže se mi do toho úplně nechce. Nemůžu ještě. Tak co jo? Čeká, to si přečtu radši. Aha, tak ne. Portál v lesích. Tady můžeme dělat rituál obnovy? Za stovku? OK, tak to uděláme, když tady máme hlavní vojsko. Enemies muster nearby to disrupt the ritual. They can be weakened if attacked before the appearance of their forces, even if the ensuing battle is lost. The ritual cannot be stopped, but you will receive additional rewards if you control the forest at its. Rituál se nedá zastavit. Aha. Lesní invaze, dobře. 8 tahů. Dobře. Dobře. To znamená, nám to tady nenaspamuje jakože jednotky jen tak. Nám to tady dá ty marky, které když zlikvidujeme, tak se budeme mít líp, jo? Tady máme něco dalšího. Jasně. Koukám, že to je tak jako rozprostřené úplně všude kolem. Dobré, no, tak máme tady vojsko, tím pádem si myslím, že to můžeme ještě spáchat, jo. Jak říkám, stejně máme čas, než tady dostaneme prostě druhé vojsko a já s Avalorem nebudu válčit jenom s jednou armádou. Prostě nepůjde. Tady to se mi vůbec nelíbí, protože nám můžou sabrat celý sever. Tam zatím nemám vůbec žádnou armádu. Jako my tam můžeme naverbovat legendární vojsko, že jo, tohle, ale... Já bych byl radši, kdyby Nagarond, tady mají hlavní vojsko, kdyby Nagarond s tím něco dělal. To ještě bude sranda, no nic, bereme teda armádu. Bereme teda soumračné sestry. A dostaneme my se semhle, nebo nedostaneme? Wow, nedostaneme, jo. Takže... Pohodě. No stres. Ničení frakce, léčivý lektvar. Kovárna, může být. Why grant Nestra tools of war? Tak, tady se jde kudy, tudy. Po jedna, dva, tři, čtyři. Hádám, že se nemůžu tam dostat přes zrychlený pohyb asi což. No, stejně to tady nacpím, protože kam ty body jinak mám dávat. Nemám kde jinde. Tak, tohle máme. Tam bychom se chtěli... No, co, kašlem na to, uděláme dvojpohyb. Když si budou vyskakovat, tak je prostě zlikvidujem. Bude klid. Pak to řízneme pryč přes naše ty. Ještě rád si můžou počkat. Ještě chvilku. V tom nevidím problém. Budeme mít výzkum. Někdo tady říkal, že je super mít příjem z přístavu.
Pán Hlubin, že jo? Tak to si... A to není 300%. Někdo kecal pěkně teda. Já tam vidím jenom 100% navíc. Tady vidíte, že nemůžete vůbec nikomu věřit. Jo, ještě sorry, tady zase. Až zvět. Teď to nemají hlídané, kucí. No, vidíme, tady prostě... Tady to bude zajímavé. Tvář se, že jsi součástí lesa. Ešin vyhlásil válku posledním obráncům. Ešin ještě funguje. Kejnum. Nebudu se s váma hádat, kucí. Tak, vypadá to, že naši spojenci jsou v pohodě. My tady máme samé orky. Jak jsme se dostali k orkům, to nevím. Každopádně tohle máme. Jo, jasně, no, vím, vím. Já tady můžu akorát tak jako chcípnout, koukám. Asi nemám úplně nejefektivnější pohyb, koukám. Tam se potom zkusíme podkopat, co to půjde. Jakmile už začneme se hýbat, tak se nemůžeme podkopávat. To je takové jako nepříjemné. Tak, dobře, stejně si teda dáme pána Hlubin. To je 3 tahy. Jo, může bejt. No, vidíme, co nám to hodí. Jako, říkali něco o velké odměně. Taky říkali, že se to nedá zastavit. Že to má 6 tahů, jo, to stihneme, půjdeme sem, pak půjdeme sem a pak půjdeme na poslední ochránce. A budeme mít všechny tady ty značky hotové, stejně se jenom 4. Že bych začal na Garondu trošku dopovat prachy, aby jako nedostali tak těžce přes držku? To by nemuselo být úplně špatné. Tak. No a teď jenom záleží, co chcou tady, kucí. Tak. My se tady dostaneme na zrychlený pohyb, na ten normální ne. Počkej, takže zjistíme, jestli se tady můžeme jako dostat na zrychlený pohyb, nebo nemůžeme. Aspoň jako budeme vědět, že jo. Hele. Zaplať tribut, zaútoč na ně. Odvádět poplatky. Aha, tak ne všecko jsou bitvy, jo? Ha, zaútočím na tebe. Ko. Žádný tribut nebude. Tak, výborně. Tohle máme. Takže ne všechno jsou bitvy, to je dobrý. Tak, zlepšíme si tohle jisto. Parádička. A jde to... No, tak, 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 tak. No a teď se po... Co je tohle? Jo, to je jako, že už dorazila ta armáda. Takže oni se tam potom ty vojska spamnou. Chápu. Ale je tady jenom poslední a ještě se nám sem ani nedostane. A my se tady dokážeme dostat v příštím kole minimálně podkopáním, takže jakmile tohle to sejmem. Zlikvidujeme Zlatlan. A můžeme dělat zase další věci. Tak, teď je otázka, kam šli, že jo? Oni pojedou někde na konci, podle mě. Já bych je potřeboval... Jo. Tak už jsme je našli. Náklady, příjmy ze všech. Oh, tohle je v pohodě. Dostali jsme jeden jantar. Doba dobíjení přes teleportaci, jo, tak to je super. To se mi hodí.
Tam se samozřejmě nedostanu. Tak to, teď jsme se sem dostali, teď oni se nedostanou vůbec nikam. Tohle je krásné, akorát tohle ještě musíme zlikvidovat. A tady máme poslední 4 tahy. Mrknu se do našeho hlavního čarolesa. Tady máme 300. Takže tady to... Aha, jasně, my můžeme mít aktivně jenom jeden rituál obnody. Chápu. No moment. Tady to podezřele začíná smrdět vítězstvím. Tady to podezřele začíná smrdět vítězstvím, hele. Takže bychom nemuseli válčit s tím, za Velornem. Necháme si to v záloze. Ale teoreticky bychom nemuseli, no. Jo, já si myslím, že je v klidu. Že to úplně spoko můžeme dohrát. Jakože ne dneska samozřejmě, protože to nestíháme, jo, ale... Ale... Tak, teď si můžeme dát nějaké vylepšení za Jantar. Trvalé. Driády, stromáky a stromovce. Snížení doby nabíjení pro všecká vojska. Diplomatické vztahy se všemi fr... O, střelivo! Pro všecká vojska. Pojď sem, chlapče. Už mi to tam švihej s tím střelivem. Tak to, tohle zlikvidujem. Doplníme, kovárna je znovu aktivní, zničení frakce, praporek, jasně. Strejda už pro nás nemá žádné další hračky, to je trošku smutné. Jo, ale nemůžeme se kopat, no. Tak, pojď. Hele. Tady bude bitva ještě. Tady bude bitva, tady se, oni se na nás vrhnou, podle mě. Tohle jsem možná trošku přecenil. A možná jsem je trochu podcenil. Jelikož tady mají dvě armády z jednoho města. Klasicky dokážou živit tohle 100 elitní saury. No, tady z jedné barabizny. Tak jo, no. Blbý je, že máme ten zrychlený pochod. To budeme utahaní. A tak uvidíme, když se na nás vrhnou, no tak to zkusíme vybojovat, jo. Co jiného. A maximálně nám tady všichni umřou. My sem pošleme i Kirina, protože můžeme. Pa. Víš co? Ikirin, pojď sem. Tak, vrát se zpátky. Nebudeme válčit za Velornem. Já teď potřebuji nějak narovnat ty diplomatické přešlapy. No. Přesně tady tyhle. No, to bude ještě jako na to. Oni nám tu válku možná vyhlásí sami, protože jsme jim kempovali na území a to se jim nelíbilo. Bychom potřebovali válčit s nějakýma jejich nepřátelema, ale... Ale jestli máme možnost tu kampaň dohrát, tak se nebudeme štvát s nějakýma elfama. To je to, co si o tom myslím já. Přece jenom čekají na skavedí. A spousta dalších jiných věcí, to nemůžeme se tady zasekat. A stejně jsme v endgameu, to tady masakrujeme úplně hrozně těma našima drakama. No, drakama úplně ne, víc posledně. Já jsem věděl, že... To si děláš srandu. Okej. Okay. Dvě armády
Dvě armády ještěráků. Dvě armády ještěráků nás dostali v postavení pochodovém. A stejně. No ne, víš co, já jsem úplně spokojený tak, jak to je. Vidíš, no teďko jako docela vyhráváš, to je pravda. Tak jo, lepšíme si vstáli trošku. Začínáš vyhrávat, tak budeme ti fandit. No ale stejně. Jo, tady tohle jsme měli vybojovat za ceny hrdinského nasazení veškerých našich jednotek a nedávat autorizát, kruci. Tak, zlikvidujeme Zlatlan. Dobrý, nikdo nám neumřel. Srovnáme to se zemí, ať se tady nešíří ten mor a musíme zdrhnout někam dopryč. A potřebujeme se podkopat a dostat se zpátky. Tady to bude hotové za dva tahy. A tím pádem se můžeme dostat do našeho domovského lesíku. Tady už nemám co. Tady už taky nemám co. A můžeme se dostat do našeho domovského lesíku a chystat se na finální bitvičku, no. Že bychom to příště dohráli. Tak to jo, možná to příště dohrajeme. Nicméně, co tady, hele, teďko? Jo, chceme kivadlo. Kivadlo je dobrá věc. Potřebujeme tam nějaké další pošňáky. A můžeme další visku. Tak, a co teď? Teď to chce přímo z budov Driady stromovce stromáky. Odolnost vůči střelám proti všem, pro všechny elfí jednotky, to se mi líbí. Přece jenom kdybychom ještě náhodou skončili ve válce s elfama, já nechci, ale elfové můžou být jiný názor, teda vznešení elfové, lesní jsme tady snad už jenom my. Myslím si, že žádná jiná lesní parta tady není aktuálně. Potom co jsme zabrali tady Oriona. Hele, spojenectví. Řád učenců, zničení frakce Chevalier, zničení frakce Piráti ze Sartozy, tady to je rebubi, co? Koukám, že Camry se toho nebojí. Tak. My teďko teda se podkopeme. Co nejblíž na cestu. Výborně. Doplňujeme stavy. Tady budeme mít růst. A uvidíme, jestli nám to splní tu jednu podmínku rituály, ale píšou celkem, takže budeme se tvářit, že je to fakt celkem. Zahájíme ten druhý rituál. Hned potom, no a uvidíme, no. Konfederace, Citadela Sumraku s náma ukončila tu, jo, dohodu. Kvík hlavober, jasně, nájezd, ještě nám, aby nám nevyhlásí válku tady Mors. Ale radši budu bojovat s krysákama, než s elfounama. I když, to je pravda. Ať se to zdá neuvěřitelné, tak obě ty frakce spoléhají na střelce. Tak. 5000 pokladnice. Dobře teda. Máme tady docela solidní bonusy. A hlavně máme další jantar. A počkat. Proč tady můžeme to zdraví dělat na stovku a... Jo, tak ten rituál se počítá. Tady nás to stojí stovku a v hlavním městě nás to stojí 300, jo. To je celkem úplně jedno, protože my můžeme jít sem. Tady to je v pohodě, tady budeme mít zatah. Co tady dáme za jantar?
Chtělo by to nějaké bonusy pro armádu. A já nemám magii toho. Většinou straž taky nestavím. To je docela složité tady potom něco vybrat. Asi si dáme moudrost vrby, abychom si doplňovali jednotky. No nic, tady přesuneme. Tady přesuneme tuhle partu. Přesuneme ji sem. Počkej, ne, nechci. Počkej. Tak. Aha. Takhle musím, jasně. Dobrá. No a teďko zahájíme rituál i zde. Ale. No more time could be squandered. The ritual has begun. But malevolent eyes have been watching. The Skaven Throt means to seize Ariel, yet he underestimates her guardian's fury. Any wood elf would die 1,000 times over for their queen. Tak jo. Takže invaze se schromažďují. Dobře. O, to nevadí, protože my můžeme vzít lesní invaze, ty krása, teď to zase tady nějak jako blbne. A dostaneme se mi někam? Ha! První parta dole. Bereme prachy, tady jsme na našem území, tady se doplníme v pohodě úplně. Zničení frakce, tak příštím kole, ještě vás nalevíme, kluci. Tak, tady si dáme probuzení, jo počkat, ne, zpět, my chceme... Bleskový úder, že? Se k němu snad ani nedostaneme, no tak, kdyby nám neumřel ten jeden hrdina. Tak by to bylo hodně lepší. Kdyby tohle nebyl Ikirim verze 2.0. Tak, tohle z toho, no a vy teda můžete jít ještě semka. A stejně se doplníte, takže pohodička. Nějaké prachy máme, nějaké blbosti máme taky, tohle je v pohodě. No. Převrátíme, stejně musíme čekat. Jak dlouho to bude trvat? Taky 8 tahů. To dneska nestihneme zahrát, ale nechci to, aby to bylo dlouhé, ale když tak příště bude ta poslední bitva jenom. A nějaké to šaškování kolem třeba. Nějaké to šaškování kolem taky může být. Ok, jo. Tak to teď. Voda. Jo, tady prostě... Tahle kampaň už není pro nás výzva. Jen tak. Naše armády jsou moc silné proti tomu, proti čemu tady stojíme. Kdybychom náhodou chtěli bojovat s celýma vznešenýma elfama, jakože nechcem, tak by to šlo taky udělat úplně do pohody. Prostě bychom se přidali do války s Nagarontem a rozebrali bychom si je postupně. Jo, tam... Tak, aspoň máme 40. level. Můžeme si dát očistit od nakazy, vrátit se takovým kolečkem zpátky. I armáda, která nemá hrdiny. Zas na takovém levelu. Tak i ta armáda to tady prostě seká úplně. Tak to se bereme ještě nějaký prachy. Dobrý. No já si myslím, že všecko máme, ne? My jsme to tady jako pěkně pročistili. Počkej, já jsem tě nechtěl vytahovat. Kurňa. Si musíte dávat pozor občas s těma agentama, to je takové na huby. Hele, konceptik.
Ty pořád ještě tady žijou, kluci šikovní, to je od nich velice milé. 10. level, tohle 100 a tady dáme 12, to pro nás znamená průrazné střely. Tak. Tak to, můžeme visku, můžeme teda ten jantar, to znamená toto. Dobré, dáme si snížení doby nabíjení, to mi přijde takové jako lepší. To mi přijde ještě takové lepšejší. Nebo že bychom to dohráli už dneska? Teďko jsme tady jak? Nějakých 40 minutek? No jo, OK, tak to dohrajeme ještě dneska. Nechtěl jsem, ale donutili jste mě. Nechtěl jsem, ale donutili jste mě. Nebudem to protahovat. Tak. Tím pádem jo, tady máme armádu. Ta je úplně ready. Tahle armáda ta je taky úplně ready, to je prostě úplně šílené. Nebudeme si tady dávat stromáka, necháme si tady tyhle. Stromáci víme jak vypadají. A ty zlatý, ty jsme ještě neměli, tak si je vyzkoušíme. Tady to necháme bejt, podíváme se, jestli nemůžeme někde nacpat ještě nějaké lepší věci. Potřebujeme... Jo, rychlost, tohle nepotřebuju asi úplně. Zbroj, zdokonalený dračí kyrys. Je třeba by přesnost. Jo, prostě tady nacpeme si asi ten zdokonalený dračí kyrys. Protože už se nepotřebujeme hýbat tak daleko, asi, pravděpodobně. Dračí maska, to je v pohodě, to je taky v pohodě. Přilbice, absolutní vitalita, fyzická odolnost. Dejme tomu, Lugecajk pro tebe. Magické rezervy, to je taky v pohodě. Jo, může bejt. Já si myslím, že artefakty máme jako ty nejlepší, co mohli jsme mít. Tady můžeme něco vylvit, to, tady můžeme tohle změnit za... Pasivní praporec věčného ohně, strašakovou standardu si dáme taky. Tohle je blbost, místo toho si nacpeme... Tohle 100... Počkej, jestli nám to dá tolik zbroje? Cože? No fakt, že jo? No fakt, že jo, nám to, ty kráso! A já tohle to jsem tady mysnul, jo? Tak to je masakr. Tak to je hodně drsný masakr. Tak, tady si můžeme dát tohle. Útok zblízka. Pro válečné tanečníky a zpěvné čepele. Proč ne? To se mi líbí víc než teďko ten zvěd. Dostřel, dosah posil. Dostřel je v pohodě asi. OK, necháme to tak. Běsnici standardu, že bychom ještě vyměnili za... Kvílející praporec? A, protože vy nezbuzujete strach, že ne? Takže vám hodíme, že budete zbuzovat strach. Dáme si výzkum, tady už můžeme jenom pár dalších věcí. Dáme si diplomací se vznešeným Jelfy. Zkusíme narovnat ty vztahy s Arielem. A Velornem. No těma zelenýma, chápete. Tak, no najednou, když jsem se rozhodl, že to dohraju, tak mám naspěch docela. Ale je pravda, že já tady to tolik toho jako nemusím, jo, teďko řešit. Tebe můžeme kdykoliv nasadit, kdekoliv, to znamená v našem lese, že jo? Kdyby bylo potřeba. Nehekárovi vyhnanci, jim se tady docela daří. No, tady se to smiva s Hexoatlem. By neměli mít stejnou barvu. Dobře, stejný odstín. Tak. Daj novo požehnání. Zbývající tahy 5.
Pro všechny elfy jednotky, pro elfy pěchotu a jízdu. A vylepšíme si zbroj, proč ne, hele. To je otázka, jestli nám to bude ještě fungovat. Každopádně za pět tahů to bude, no. Buď to bude, nebo to... Jaj, kde, kdo? Jo, oni nám tady trajdají. Tak jsme si kvít, ne, co? My jsme si kvít, vy jste nám trajdali po území, já jsem vám trajdal po území. Budeme kamarádi. A pokud ne, no tak... Je tady ještě ta druhá možnost. Tak, Čarule, jste v pohodě, to nic nepotřebuju teďka. Ale ten kovar z Dainovy kovárny je super, 15 zbroje. A útok zblízka pro našeho draka. Wow. A sakra. No tak jo, no. No jasně. Blbci. Já spovíme, kam máme poslat druhé vojsko. Kemry nám tady posílá posily. A on tady mají docela dost darmat, kucí. Takže jim půjdem pomoct. Ctíme spojenectví. Tak, ty teda půjdeš... Máme tohle. Ty teda půjdeš směr tam ten les. Tak to. Nemyslíš si, že nám to tady obsadíš, chlapče? Jako Kemry tady zahájil docela solidní invazi. Tak. A tím pádem to dneska nedohrajeme. Protože prostě budeme válčit ještě s Morsem. Asi ne, no. Asi to tak vypadá. Tohle si dáme, to nám ještě bufuje draky. Uvidíme, jestli budeme muset někde bránit nějaké městečka a budeme muset bojovat a tyhle ty srandy. Ty neříkej, že mi vyhlášeš válku. Dohoda na útočení, ale jo, pojď do toho. Já ti ty prachy pošlu. Když mě zbavíte na garantu, abych se tam nemusel bát o nic, tak to bude v pohodě. Tak. Jasně, takže tady jsou ty stromáci, mají tady armády, Ešin se taky jako snaží docela. Kemry jede bomby. Ale to je v pohodě, to půjde. Tak, tady. Zdrháte? Nebo co dělá ty kucí? Kde seš? Nemyslíš, že tě nevidím? Tak jo, no. Tak jo. Tím pádem se dneska rozloučíme, protože... by to bylo... moc dlouhé. A příště nás čeká hromada bitev. Jednak proti... Morsům. A jednak závěrečná bitva proti chaosákům. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase čau.